V neděli 25. června TJ Sokol Sedlnice oddíl kopané mladší přípravky hostoval v obci Jakubčovice nad Odrou, kde se ve fotbalovém areálu Tatran odehrály zápasy dětí v Malé Kopané. Okresní fotbalový svaz Nový Jičín tam ve spolupráci s jakubčovickým místním týmem pořádal již čtvrtý ročník finále Ligy mistrů pro rok 2023. Jaké kategorie mladých sportovců se mezi sebou utkaly, nám prozradil sekretář okresního fotbalového svazu Nový Jičín pan Radim Dressler. Máme tady čtyři kategorie. Včera proběhl turnaj 3+0, to jsou ti naši nejmladší, ročník 2016 a mladší, 3+0 bez výsledků. Dole jsme včera ještě měli 4+1, takzvaný triangle bez výsledků, plus samozřejmě hlavní turnaj, a hlavní turnaj je starší a mladší přípravka a mladší žáci. Systém tento rok jsme změnili a je to krok k lepšímu. Systém probíhá kvalifikace, to znamená, že jsme na jaře měli dvě kola kvalifikací, týmy měly možnost postoupit prvního kola napřímo, anebo druhou šanci v druhém kole, vždycky postupoval první tým. A mladší žáci, ti soutěží celoročně, nebo celoročně je vlastně systém i proti přípravky. Tento den vlastně, nebo tento poslední červnový víkend je zakončení celé sezóny. Takže mladší žáci soutěží v celoroční soutěži a nejlepší dva týmy, tento rok jsme udělali výjimku, pozvali jsme první tři týmy, soutěží o pohár. V kategorii mladší přípravka se utkalo 8 týmů, včetně toho sedlnického. Za podpory přihlížejících a fandících rodičů a trenérů dali mladí fotbalisté do své hry vše. Nechyběly ani vypjaté chvílky v boji o míč či trefy do brány jak naši, tak soupeřovi. Dvoudenní fotbalové klání, ve kterém je třeba zajistit hrací plochy, zázemí pro hráče, celkový chod akce, dostatečné množství občerstvení a cen není zajisté jednoduchá záležitost. Jak je náročné uspořádat turnaj tak velkého charakteru, byla další otázka na hlavního pořadatele. Upřímně hodně, děkujeme všem sponzorům, nechtěl bych někoho oželet, abych je tady nevyjmenoval, ale děkujeme moc, celá akce na 2 dny přijde na 300 tisíc. Pro děti děláme speciální dresy, můžete si udělat nějaké šoty, děti mají speciální dresy, to znamená vzadu mají název týmu a příjmení bez čísel, protože chceme, aby originální znak, vlastně logo 2023 dětem zůstalo. To znamená, že pro každé děti 300 dětem a trenérům děláme originální tyčka, které jim zůstanou. Plus děláme speciální medaile, speciální repliky pohárů, to znamená Liga mistrů, hrajeme o Evropskou ligu, hrajeme pro hráče týmu, kteří rodiče můžou přispět na náš transparentní účet a hrajeme o nejlepší střelce. To jsou zlaté míče, je to speciální 24karátové zlato. Kluci, jak jste spokojeni s těma dresama? Dobře. Je, máte takový pohár, že jo? Co pěkná. To bude super. Atmosféra na akci byla výborná, což zachycují i pořízené záběry. Čtvrtý ročník finále Ligy mistrů pro rok 2023 se může opět zařadit mezi úspěšné akce a o svou budoucnost se rozhodně bát nemusí. Věříme, že sponzoři zanechají svou přízeň této akci i nadále, protože podporovat pohyb u dětí je rozhodně ta nejlepší investice. Myslím si, že v rámci České republiky je to ojedinělé, protože okresní fotbalový svaz je jeden z mála, nebo myslím si jeden
ze 76 okresů, který takovou velkou akci dělá pro děti. Snažíme se, aby to bylo pro všechny zdarma, aby to byla oslava, protože všeobecně si myslíme, že sport je podfinancován a každý říká, že dává na děti, ale nikdo ty peníze nedává. Proto my se snažíme od sponzorů a děkujeme sponzorům. Všechny peníze, které prostě vybereme, tak do těch dětí prostě dáme. Takže je to taková velká oslava. Tento rok je velmi speciální. Máme 34. rok, příští rok to bude lepší, ale tento rok máme spolupráci se základní uměleckou školou Odry, kdy máme tady živý zboreček, živá znělka Ligy mistrů, česká hymna, je to prostě velký svátek a už se těším, protože příští rok bude mít 5 let a bude to úplně top. A jak celé fotbalové klání skončilo? V kategorii, ve které bojoval sedlnický tým, tedy mladší přípravka Ligy mistrů, dopadla následovně. Nejvyšší příčku dobili hráči z Veřovic, druhé místo obsadil tým z Nového Jičína a krásný bronz vybojovali sedlničtí mladí fotbalisté s nejlepším hráčem Šimonem Kasinou. Gratulujeme. Jak se vám hrálo dneska? Dobře. Jo? A vyhráli jste? Kolik? Jo, ještě jedno. Všem mladým sportovcům gratulujeme k výsledku a za celý tým organizátorů věříme, že si letošní čtvrtý ročník Ligy mistrů užili jak hráči, rodiče dětí, tak ostatní příznivci Kopané naplno a příští rok opět na viděnou.